Mezi Pražany byl dosti zámožný rytíř Aqua, který nemá je potomka, adoptoval syna své sestry. Onen chlapec nesl jméno Prokop. Jako výrostek projel Francii, Španělsko a Itálii. Poté byl vysvěcen na kněze a když začala doba husitská, přilnul tento k Žižkovi. Po jeho smrti se z něj stal kališnický vojevůdce, na kterého se neprávem zapomnělo. Dětství a mládí Prokopa Holého je stejně jako u dalších zahaleno tmou a úvodní citát pochází z jediného zdroje. A tím byl Eneáš Silvius Piccolomini. Půjdeme-li po stopách Prokopova otčíma, zjistíme, že jim mohl být Jan z Cách, psaný tež Aqua, De Aquis nebo Voda. Jednalo se o velmi bohatého kupce, který skutečně obchodoval s okolními zeměmi, a v roce 1418 měl v držení hrad Jenštejn. Možná právě tady se vzaly Prokopovy schopnosti, vzdělání a dobrá znalost vyšších kruhů své doby. Bohužel Piccolomini se pletl v jedné věci. Otčím měl dva vlastní syny. Prokop tedy jako nevlastní musel nastoupit církevní dráhu. Dalším otazníkem českých dějin je přídomek husitského hejtmana. Někdy se píše jako Veliký, jindy jako Holý. Druhé jméno Veliký mohl získat od svých nepřátel. Vedle strachu prý uměl vzbudit i zvědavost a sympatie soupeřů. Nebál se před koncilem, neměl strach na bojišti. Co se týče přídomku Holý, nabízí se nám tři možnosti. Buď to nenosil vousy a měl vyholenou torzuru, takže byl vlastně Holý. A další názor tvrdí, že husitský vojevůdce byl holohlavý. Třetí možnost vyslovili badatelé a říkají, že Prokop mohl časem převzít přímý po své matce, která se po provdání jmenovala Holá. Po smrti Jana Žižky z Trocnova se Prokop Holý pomalu dostává do čela táboritů. Na počátku roku 1426 operuje pod Krušnými horami a v létě se zapojí do bitvy u Ústí nad Labem. Následuje bitva nebitva u Tachova. Křižáci místo boje zvolili útěk a posledním hřebíčkem do rakve byla kardinálská korouhev, která spadla na zem a dokonce se prý roztrhla. Zlé znamení. Srpen roku 1431. Husité táhnou k Domažlicím, kde se opět setkají s křížovou výpravou. Tentokrát pod vedením kardinála Juliána Cezariniho. Prokop Holý a jeho kališníci získávají bohatou kořist, včetně kardinálského roucha, klobouku a papežské buly. Poslední bitva Prokopa Holého se odehrála u Lipan, 30. květen roku 1434. Na jedné straně táborská a siročí vojska, na straně druhé koaliční oddíly. Přesný průběh bitvy neznáme, i když existuje velké množství hypotéz. Velitel koalice prý vylákal nepřátele z vozové hradby. Ti se chytili do léčky a začalo nemilosrdné pobíjení. Husitům se již nepodařilo zachránit ztracený boj. Co se stalo s Prokopem Holým? Eneáš Silvius Piccolomini vylíčil jeho poslední okamžiky takto. Vrhne se mezi nejhustší nepřátele s houfcem. Pobyv mnohé, avšak obklopen počtem jezdců, proboden jest náhodnou střelou. Tomáš Garrigue Masaryk později napsal. U Lipan světu ukázal Čech, že jen Čechem může být přemožen a zničen. Nepřítel je v nás a podlehli jsme mu. Dalším otazníkem Prokopa Holého nebo Velikého je místo jeho posledního odpočinku.
Přímý účastník bitvy Matěj Husník měl později napsat králi Zikmundovi, že Prokop zahynul až po útěku Čapka a Keřského. Snad byl odvezen z bojiště a pochován kdesi u Kolína. Českomoravská kronika se v polovině 19. století zmiňuje, že Holý byl pohřben pod smrkem v sadě statku Lipanského, což dokládá i přiloženou kresbou. O Velikonocích roku 1854 bylo kopáno v cihelně Matěje Součka a nalezeny dvě kostry, mezi kterými byl uložen kalich. Dále se našla sekera, meč a skleněné nádoby. Šťastní nálezci říkali, že se jedná o kostru Prokopa Velikého a Prokůpka Malého. Při ohledání archeologem se bohužel přišlo na to, že hrob pocházel z 9. až 10. století. Jedna kostra patřila muži, druhá naopak ženě. Na konci 19. století přišla další zpráva o podivném nálezu. Při úpravě cesty z Lipan do Vitic byl odkopán vysoký břeh úvozu. Shodou okolností kopáčům bránil velký pařez o průměru 150 cm. A když jej vykopali, nestačili se divit. Přímo pod pařezem byly nějaké kosti a dvě lebky skoro celé. Jedna měla mít barvu tmavou, druhá naopak bílou. Místní lidé říkali, že se jednalo o pozůstatky Prokopa Holého a jeho ženy. Podle pamětníků byly ostatky zahrabány kamsi do země. A pařez si prý odvezl, roštípal a později spálil Václav Kvapil z Třebovle. A zbývá dodat, že místo nálezu bylo 150 metrů od zmiňovaného smrku, který se nacházel na zahradě statku. Je docela možné, že kosterní pozůstatky Prokopa Holého stále čekají na svého objevitele.